Ładku, Kasiu! Ale ładko tarczuje, i... Ale ładko dziela! Digle mu! Vamos, posito! Mas bora ver se vai por essa sua puta aí! Vamos! Hoje corre por essa sua puta! Hezký! Ještě! Pojď teď a budíte solo, solo! Ne! Dělej! Štefan, ta a ta, ty. Roman. Roman. Důvodu! Já si tam, že okno tam... Zima mu bude, bude mu zima. Ale táto víš co? No, Štefa. Dělej, živý vysílání. Kozarek balí. Čemu to je? On je cigr, mu to je to si dopije. No ty vole, já si to dělám. Díky. Teď jak se budou podávat papíry. Červce podávali. Ale v červnu se podávat žová. Nám je jiná účet. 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 Jiná účet.